O víkendu 10. až 12. července se jel vrbenský vrch seriál Maverick Hill Climb Czech a 12. ročník Liqui Moly mistrovství České republiky v závodech do vrchu spolu s historiky a českou trofejí. Závod do vrchu Vrbenský vrch ve Vrbně pod Pradědem se poprvé konal v roce 2006. Po přestávce pak byl obnoven v roce 2013. Trať vede po silnici druhé třídy z Vrbna přes rozcestí nad Karlovicemi směrem k Pusté Rudné. Díky pořadatelům z Automotoklubu Vrbno pod Pradědem se závod vypracoval v jeden z nejprestižnějších mezinárodních podniků a pro mnoha je velkou srdeční záležitostí. No, takže co se týká Vrbenskému vrchu, tak my s Martinem Plevou a s organizačním týmem Vrbna jsme vlastně tady jeli závody už před mnoha lety a dělali jsme věci, které by nikdo neřekl, že se dají dát dohromady, protože tady ta trať opravdu je velice složitá ju poskládat a všechno dát dohromady. Takže ten vztah je jakoby hluboký, my si s Martinem napomáháme všeobecně, ať tady jel jenom Maverick, nebo tady se jelo společně mistrovství České republiky už několikrát a myslím si, že ta spolupráce je vždycky dobrá, protože ten organizační tým vlastně i toho Martina tak je velice schopný a je to úžasná spolupráce a rád se vracím zase samozřejmě mezi kamarády. Tak je to srdcovka, je to domácí soutěž, takže obrovský, jo. Já jsem rád, že tady můžu jet a hlavně jsem rád, že můžu pomáhat při tom pořádání, takže tak, srdcová záležitost. Tak já jsem sem jezdila vždycky ráda, líbí se mi to tady, je to si myslím relativně dlouhý závod jakoby tady na naše české poměry a vždycky se sem ráda vracím. Tak já ten závod mám rád, už jsem tady asi po třetí nebo po čtvrtý a líbí se mi tady, je to krásná trať, je to na srdce trať, pořadatelsky zvládnutá, takže jako k trati jedině superlativek. Tak jelikož jezdím furt stejný čas už od včerejška, tak to je asi zatím moje maximum tenhle rok tady. Takže, ale jsem s tím spokojený, nějak to tady zvládáme, na trati je s tím počasím, který tady je takový nevyzpytatelný. Ale uvidíme, jaký to bude na tu druhou závodní jízdu, hlasy tam nějaký přeháňky, tak se ještě uvidí. Když jsem tady vyhrál, dneska už to není až tak, protože ty roky jsou prostě znát, že člověk už tak nefunguje, taky se víc o sebe bojí, to je taky jasný, že takže ty výsledky už nebudou, ale já jsem rád, že jsem tady. Tady ta trať je taková hodně na srdce a hodně připomíná rally a já miluju rally, takže mě to tady sedí. David Komárek byl ve skupině 1 v mistrovství České republiky po první jízdě i sobotním závodě spokojený. Včera nám vyšlo vlastně úplně všechno. Vyhráli jsme absolutně, zajeli jsme jakoby fakt dobrý čas, takže maximální spokojenost, líp to nešlo. A dneska teď první jízda se mi v podstatě tak, jak první včerejší jízda úplně nepovedla, ale vím, že tam mám rezervy, takže samozřejmě musím zabojovat a zkusím zabojovat. Přestože v jiné kategorii, ale i tak byl David Komárek, rival Václava Janíka ve skupině P1. Vedu tam o kousíček před Davidem Komárkem, takže je tam asi 4 desetiny nebo 5 desetin, takže uvidíme, jak to dopadne celý. Tak jsem spokojený, protože jsme měli v tréninku problémy technické a nedodal jsem první trénink, takže ten druhý trénink byl takový spíš, aby jsme vyzkoušeli techniku, že funguje, takže po první závodní jsme spokojení, uvidíme, co bude po druhé. Já samozřejmě chtěl bych vyhrát, protože tohle auto je tady vlastně by mělo být nejrychlejší, takže uvidíme, jestli se nám to podaří nebo ne, ale ta trať je taková specifická, takže jsou tady dlouhé rovinky, což zase možná víc vyhovuje Davidovi, který tam má určitě víc koní než my. Takže je to takový složitý, ale určitě tohle auto by tady mělo vyhrát. Myslím, že v sobotu jsem byla třetí auto se střechou a jestli pátá nebo šestá absolutně. Dneska si myslím, že jsou trošku horší, zatím jsem se nedostala na ten svůj včerejší čas, což mě jako trochu mrzí samozřejmě, ale budu teď ještě koukat na onboard a uvidím, jestli to ještě zlepším. Třeba lepší i než včera a uvidím, jak ten dnešek dopadne. Na každém závodě do vrchu je ozdobou černé Lamborghini Martina Jermana. Ten řešil po nedělním tréninku technické problémy. Sobota naopak byl jsem spokojený s časy, protože jsem tady dosáhl lepšího času než s GT3, což se mi podařilo poprvé, ale bohužel dneska
při první závodní jízdě začal něco vynechávat, takže nevím, čím to je. Teďka stahujeme data a zkusíme se na to podívat, jestli si něco uděláme. Nejstarším jezdcem závodu na Vrbenském vrchu byl určitě 80letý Vojtěch Macek se Škodou 110R. Závodím už od vojny, tak končila vojna, tak jsem se dal do závodění. Jezdil jsem 15 let republiku jako rally. No a pak jsem se dal tady na ty vrchy. 5 let byla přestávka, takže teď jezdím ty vrchy. Je mi 80 let a stále mě to baví. Ano, je to Škoda 110R s motorem Fabia 1.4, ale je to převrtané na 1500, takže je to 1500 a má to zhruba 145 koní. Ve výsledcích se ukázalo, že domácí jezdci trať dobře znají. Popravdě jsem to moc nečekal, ale tu poslední jízdu jsem fakt jako to držel, co to šlo a vyšlo to. Chtěl bych jet Lunch Crown, uvidíme podle času a určitě diváky. To je sice taková trochu rally trať, ale já jsem tam začínal, takže bych i tam rád jel. A jak dopadl souboj Václava Janíka a Davida Komárka napříč kategoriemi? Poslední jízda se povedla jako nejlepší jízda z celého víkendu. Zajel jsem čas vlastně na ten takový, na který jsem se vlastně celou dobu díval, takže maximální spokojenost. Jsem rád, že to vyšlo. No, tak nedopadlo to úplně, jak jsme chtěli. Trošičku ta první jízda byla lepší, ta druhá už byla, myslím, o desetinku horší, takže nám to nějak úplně nevyšlo, ale závody byly pěkný, celkem to tady proběhlo tak, jak mělo, takže jsme rádi za to, že je konec, pořadatelé udělali maximum, takže za to děkujeme a těšíme se na příště. Během neděle pracovali mechanici Martina Jermana na odhalení závady na Lamborghini. Tak v první jízdě, že jsme zjistili podle dat, že tarokovalo čerpadlo benzínový, tak jsme to provizorně spravili a druhá jízda už byla podle mých představ, ale už tam nemohl dohnat tu ztrátu. V sobotu jsem historiky vyhrál a absolutně jsem byl druhý a neděle tam soupeři trošku porychlili, tak historiky jsem vyhrál, ale absolutně jsem byl šestý, což teda pořád považuji za dobrý výsledek. Je neuvěřitelné, že se organizátorovi místního závodu Martinu Plevovi nejen podařilo zajistit přípravu a organizaci vrchařské soutěže, ale i zajistit pro místní autoklub pohár ve své kategorii. Určitě mi spadl kámen ze srdce. Myslím si teda, že zajeli jsme historicky nejrychlejší čas, kdy byly odjetý závody, že se to povedlo všechno a je to vlastně o dobré organizaci tady kluků v depu a chtěl bych za toto určitě poděkovat samozřejmě jezdcům a myslím si, že závody dopadly na výbornou. Pokud všechno dobře dopadne, tak víme, že tady ta silnice se má začít rekonstruovat teďka na podzim a chtěli bychom vlastně příští rok začít startovat tady dole na rozcestí, čili bychom tu trať asi o půl kilometru protáhli. Popravdě pro mě Vrbno je spíš organizační než závodnický, takže já jsem rád, že ty závody se odjeli a ten výsledek pro mě, když to dobře dopadlo, jakože to dneska dobře dopadlo, je to takový plus k tomu celému. No, víkend určitě hodnotím velice kladně, protože jsme se tady vrátili po roce zpět, když tady bohužel byli v loňském roce, bylo po povodních a je potřeba říct, že udělalo se maximum pro zabezpečení tratě, protože ještě po povodních všechno není tak, jak by mělo být, ale podařilo se nám sehnat materiál, včetně hlavně těch balíků, slámy na to zabezpečení a to se nám povedlo. Já jsem zase, jak říkám, rád za to, že víkend celý se odjel bez jakýchkoliv problémů, kromě jedné nehody a hlavně, že jsme všichni zdraví a jezdci jsou spokojení a doufám, že se semka zase v příštím roce 2027 vrátí. Aleš Gensdorfer, promotér a ředitel závodu, má letos plné ruce s organizací seriálu, ale dokáže se i účastnit v roli jezdce v seriálu Mistrovství Evropy. Protože jedeme týden co týden vlastně závody, tak je to velice náročné a já jsem rád, že jsem si třeba teďka odpočal, protože vlastně nás čeká hnedka příští týden Itálie, Vercegnis, kde jedeme závodit a hned se vracíme zpátky, jedeme zase na mistrovství ještě na Slovensko, na Pezinskou Babu a možná zůstáváme na další týden ještě na Jankově vršku a pak už nás čeká ten nejzajímavější závod a to je samozřejmě v Lančkrouně, v Albrechticích u Lančkrouna 21. až 23.8. a to bude velice náročné.